Tohle nedávám, tohle není hra pro mě, kámo. Ach jo, konečně jsme vyšli z té školy, tady už všichni čekají na autobus a zde je celá naše školička a my půjdeme tady do toho autobusu. Čau ty lidi, tady Jakub Destro, vítám vás u nového videa a dneska tady máme Rainbow Friends v Robloxu. Takže já tady nastoupím a půjdeme tady do autobusu, tady můžeme nějak používat nějakou bednu, kámo, Bčkem. Tím se asi, budeme nějak schovávat, OK, nebo nevím. Jdeme na to! Going on a field trip. OK, takže my jedeme na výlet. Ještě nám neskončila škola. Jdeme na výlet. Už jedeme tady, dámy a pánové. Jsem tady někde, kde jsem? Tady, aj vlevo. Dobrý, mohli jsme něco dělat C-čkem. Tady jedeme do nějakého zábavního parku nebo něco? moment. Co to je? Je to Odd World, to bylo asi nějaký ten zábavní park, nebo nevím, ale my jsme tady sjeli autobusem někam dolů, kámo, kam to jedem? Co se to děje? Začíná tma? Aj, asi jsme, ježišmarja, já jsem mrtvej, my jsme nabourali. Proč tady ukazuje nějakýho Angel Kapitána? Ježiš, jako o to odtáhlo. OK, moment. Welcome, vítejte, potřebuji tvoji pomoc. Oj, ty kostky, jak zmizely. My blocks fell over. Aha, máme najít a pozbírat je zpátky. Hodně štěstí. OK, kam jsme se to dostali, kámo, když jsme měli jít do zábavního parku a teďka tady máme něco sbírat? Čekaj, k čemu mi je ta krabice? OK, tady je nějaký modrý týpek. Jinak, dámy a pánové, říkali jste mi, že si tuhle hru mám zahrát. Psali jste to i do komentářů. Co to je, co to je? Počkej, oni se schovávají? Já tam nejdu, já jdu semka třeba. Psali jste mi to do komentářů, že to zahraju, že je to docela funny, že vás to baví. Tady jsou nějaký šipky, tak půjdeme tam. A klidně, pokud by vás to bavilo, tak určitě pleskněte like was found. Co znamená, že někdo byl najítej? To byl ten Angel Captain, co tam odtahovali. Tak toho jako našli takhle. Nicméně, pokud... Hele, počkej, tady kostka. Jak to vezmu? Už jsem to vzal, OK. Už ji mám, dobře. Tak jo, tady asi nic není. Já se bojím, tady vejď sám. Proč jsi schovaný? On je tady, kámo. On je po mně. Dobrý, šel pryč. Já se můžu pohybat z té krabici, to je dobrý. Jo, nějaký zvuky, kámo, rychle běžíme pryč. On tam někoho našel, nebo co to znamená? Čekám, mám tu kostku za ní. Tady máme vpravo v blocks found, 5 z 24. Není nějaký blok, počkej, tady C-čka, já se dostanu dovnitř, jo. Tady se můžu taky schovat, možná. OK. Jinak, ještě jednou, teďka počkej, já si jenom krabici. Pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste další, plesněte tady like a klidně mi napište dolů komentářů, jakou jinou Roblox hru bych si měl zahrát. Protože tohle zatím vypadá docela dobře. Takže dobrý, jdeme na to. Počkej, odděláme si Bčko. Tady jsou... Slyším nějaký zvuk. Kamo, co se to děje? Tady to vypadá jak nějaký stáje, kámo, na koně, nebo co to je? On je jako nad náma, nebo? Co to je za rany? Tady nikdo není. OK, jdeme. Máme tu kostku. To bude muset někam zanít určitě. To něco bylo modrýho. Ne, to byla ta šipka. Kámo. Tady je... To, já jsem slyšel zvuk úmrtí! Ten Nicky, jako on byl mrtvý, oni ho jako zabili. To je jako prostě to je jako těsu na končí. Počkej, jdeme. Proč máš tu krabici, kámo? Dobrý. Tak jdeme. Následujeme ty modré šipky. Kámo, se do těch dveří úplně jako bojím, ale počkej. Tak, dveří. Tady jsme byli, ne? To je zase venku. Proč máš krabici? No escape? Jak no escape? Jaký zvuk, kámo, a ty, ale počkej, tady jsou ty šipky furt, tak pozor, já se tady bojím, borec tady má z nějakého důvodu tu krabku a tady vidím kostky. Počkej, tak to jdem tam. Slyším nějaký zvuky. Kámo, to jsme položili teprve šestý blok a tady nám přibyly nějaký coiny do toho shopu ještě. OK, tak nějaký zvuky. Bojím se. To něco bylo? Ne. Dobrý. My jsme na serveru, dívejte se, tady vpravo. Tak tady je nás jenom pět. Kamo.
nejdu, zdrhám. Někdo tady zatím byl a máme tady 11.20. Počkej, co? Nám se ukázaly kostky. Nám se ukázaly kostky, kde jsou asi... What, to je divný, ale dobrý, jdeme. Tady byla nějaká kostka. Kam kde? Je to už asi stihla, ona to tady stihla vzít, jasně, tady je nějaká borina. Tak jdeme, pojď, aspoň mám konečně kámoše. No, ty to děláš takticky, před dveřma si asi použít tu věc, že? Počkej, tady předtím ty kostky nebyly. To s těma kostkama někdo musel chcípnout, ono se to bez tak respawnulo, že jo? Protože tady jsme předtím byli. Tady je nějaká kostka někde dole. Nevím, jestli se tam dostaneme tady touhle stranou. Počkej, proč máš na sobě tu kabici? Dobrý, jdeme sem. Dobrý, zase jsme tady našli ty kostky. Tak pleskneme to tam a jdeme hledat další. Ty krásu, tady je nějaký hrad. Hele lidi, já jsem se úplně ztratil. Protože já vůbec nevím, kde můžou být ještě nějaký další kostky. A ještě nám zbývají dvě. Ale vůbec nevidím, kde byly takový to, jak se nám to na chvilku... Další chcípnul. You only slowed me down, co? Tady nejde jít, ok, divný místo. Počkej, to můžem přeskočit, ne? Nemůžem, aha, tady se nedá skákat, dobře, mega weird. Proč se tady nedá skákat, tady se dá jenom zohýbat, jako jo. Tak to je super, kámo. Tady scházíme někam dolů. Šmr, to je tma. Můžeme to hrát i takhle, first person? Tak to bych se podělal, kámo, to ne. To bych se... Slyšel jsem nějaký zvuk. Halo. Dobrý. Musí mi někdo ty kostky z těch lidí, ne? Oh, počkej, on je tady. Ten zvuk je hrozný. Hrozně nechutný, my jsme jenom tři živí. Kde jsou ty kostky? Máte někdo nějakou? Pojď, holka, hoď, máš to? Yes! Něco se stalo? Yes, máme všechny kostky. Let's go! Hopefully Blue didn't get so many of you. Myslím, že tam bylo napsaný. Blue je jako ten modrý, jo? Co to je, kámo? To není Blue tohle. To není Blue. Pane bože. Já chci pryč, já chci jít do toho zábavního parku, nebo chci jít zpátky do školy, tady nechci bejt. Ty kráso, tak to nás nezbylo hodně. OK, next night. Počkej. My jsme tady tři, tak tady jsou jako tři postele. Počkej, já mám jít spát s váma, nebo co? Počkej. Kámo, jak se to dostal? Tady se fakt nedá skákat. Počkej, jak to, že jen vyskočil nahoru? Proč mi nejde skákat? Divný, ne? To je mega divný. To je mega weird, kámo. Sounds like Green is awake. I think he knows you are in there. Oh, takže zelený o nás ví. Počkej, že je slepej? Aha, jak nás může chytnout, když je slepej? Se tam zeptalo. Počkej, tak mám se ho bát, nebo nemám se ho bát toho zeleného teda? Počkej, teď tady sbíráme nějaký food packs. Ježiši Maria. OK, beru. Kámo, to, že mi nejde skákat, to je mega weird, teď mě šlo skákat. Proč to dělalo takový divný zvuk, počkej. Dám si tu krabici radši. Jo, dobrý. Slyším zvuky. Už asi chápu, proč jsem sem kašel jedinej. Co to je za zvuky, kámo? Počkej, on byl foundnutej. Jak to? Teď ten modrý byl tady teď. Dobře, jdeme. Nevím, kde je ten zelený, modrý. Co to je za zvuk? On je tady, já ho slyším. On je tou stěnou, ne? Ne! Nechoď sem! Tak tohle bylo close. Tohle bylo hodně close. Počkej, my jsme tady sami? Já si srovnuji, že my jsme na serveru sami. Hej, to mě tady jak, počkej, to si děláš srandu, to mám nazbírat všechno sám. To snad ne. To mi chceš říct, že i všechny ty sáčky, které oni nazbírali v té druhé části, jak tam běželi, tak tam musí mít stejně znovu. Teď když vím, že ty kroky jsou jenom toho týpka a nehraje tady nikdo se mnou, tak se bojím ještě víc. Počkej, to mám na sem. Počkej, tam je zelený!
Je zelený, tam je zelený. Vidíte ho, vidíte ho, vidíte ho. Počkej, a tak... Když je slepý, tak by mě neměl vidět, ne? Orange hideout. Panebože, nevím, co to znamená, ale dobrý, jdem dál. Slyším nějaký zvuk. Ježišmarja, jsem se lekl... Ne. O, sáčky! Vidíme. Jsou tady na patře nějaký, levo. Kam, já jsem si myslel, že ta voda je on? A najednou jsem přišel, dělej si srandu. To je nějaká barevná dolů, kámo. Počkej, tak ale kde je ten... Jak se nám dostat k tomu sa... Jo, tady jsme v těch konských stájích, nebo co to je? Tady jsme našli poslední. Teď by tady na nás vybafl za rohem, kámo, tak to bych se podělal. Ale modrá šipka, nice. To mám jít dolů? Jo, tady. To je tady, ne? Jo, dobrý, takže, počkej. I když se hejbu v bedně, tak mě prostě nevidí. Tak to je dobře. Teď jsme si toho zkoušeli. Už jsem myslel, že jsem mrtvý, reálně už jsem myslel, že jsem tuhej. Ale počkej, tak ten zelený jako bude nějak fungovat. Ten zelený bude určitě fungovat nějakým jiným stylem, ne? Že ten by mě, i kdyby mě potkal, tak mě bez tak chytí, ne? Bo já nevím, jako, jestli v tom hledat nějakou logiku. Tak, nice. Máme poslední, kámo. Dohrali jsme to? Nebo co? Co to je vůbec? To není moje ruka. There's a surprise. Orange left his cave. Maybe he smelled the food. Co? Počkej. Tady ty poslední dvě holky zdechly, nebo to byl možná kluk? Aha, jsou tady zase tři postele. Dneska je to poslední noc. Až opravíš stroj, ukážu ti, proč jsi opravdu tady. Šmarja, to je normálně... why did the wine start leaking? Proč to začalo týct, jako? Nevím, proč to začalo týct. Ale začala týct ta voda. Fuse is found. My máme najít nějaký... Co to je? To je nějaký světýlko, nebo nějaká... baterka, nebo... Nechápu, OK. Dal jsem si To vidím nějak přes texturu. Dal jsem si radši i to. I tu bednu. Kámo, tam potřebuji, tam je další žárovka, ale... Nebo co ty, já nevím, co k tomu mám říkat. Vypadni prosím, kámo, běž někam pryč. Jo, já máš hezký dlouhý ruce, jo, ale... Find fuses and take them back to the theater. No jasně, to bych rád, ale já tady mám magora zelenýho, kámo, takže nevím, co s ním mám dělat. Co to je za zvuk? Co to je za zvuk? Někdo zapomněl nakrmit oran... WTF? Jak jsem měl vědět, že mám krmit nějakýho oranžovýho? Co to je za zvuk, kámo? Počkejte, jaká lajna oranžová. Co to má být? Tam v té skřínce nejsem. Kámo, tak teď mě reálně zpozoroval. Jsem slekl jak hovade. Proč se takovou hru točím večer? Je 4:12, kámo, já jsem tady podělaný úplně. Jo, modrá je tam, šipka dobrý, ale já nemám vůbec, kámo, světýlka. Jsem tady sám a potřebuji 14, jo? Reálně potřebuji 14 světýlek. To nechápu, jak udělám sám. Počkej, tady jsme se dostali do té místnosti. Počkej, WTF, tady je to trošku... Tady nebyl ten stroj. On se podíval, WTF? Já jdu pryč, ale to jsme nakrmili asi, ne? Nebo co to bylo? To je to, co po nás chtěli, že ho předtím nikdo nenakrmil, ne? Asi jo. Kámo, do theater, i když tam by mohly být nějaký žárovečky v tom theateru, že jo? Počkej, ještě kouknem, co je tady. Jo, tak tam nechci jít, tam nechci jít. Ale tam jsem viděl žárovku, mám pocit. My tam budeme muset jít. Tak moment, půjdem naproti němu přímo. Jestli to bude fungovat nebo ne. Kde seš? Aha, on už tady není, okej.
Může se někde jinde. Jo, tady je zelená, ok. V této místnosti docela... Ale tady jsou dvě. V této místnosti docela často něco bývá, jenomže já tu místnost vždycky najdu úplně náhodou. Co tady tak bouchá? To zní jak nade mnou, kámo. What the fuck? Co to je, co to je, co to je, co to je? Co to je, kámo? Sakra, zase ta oranžová. Modrej, modrý ho slyším někde. To je modrej, to je modrej! A to je oranžový! Nejsem tady, nejsem tady. Kámo, kámo, please, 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 nedotýkej se mě, nedotýkej se mě. Úplnou husinu teď, teď bych vám ukázal. Úplně. Úplnou husinu mám. Kolik mám těch žárovek, to by mě taky zajímalo. Počkej, inventory. Aha, jo, to mám tady asi jen něco jiného, dobře. Potřebujeme se asi dostat do Fiatra, abychom zjistili, kolik toho máme. Ten modrý šel někam nahoru. Počkej, tady je žárovka. Schovat se rychle. Spozoroval nás, určitě, šel směrem k nám. No, a tam, on šel do Fiatr. Do divadla. Tam. Okay, tam to musíme zanést. Kámo, já tam normálně takhle dokráčím v té krabici, protože on tady může být někde za rohem. Takový obrovský stroj. Kdo si nás tady pozval takhle, děcka ze školy? Co to je za školní výlet, že tady budeme opravovat nějaký? Nikoho slyším. Co to zase je? O, dobrý. Donesli jsme jich 9 ze 14. Ještě 5 nám jich chybí, super. Tady sbíráte praxi ze školy, kámo. Jak se jak se opravují stroje? Nejsem tady. Hele, dívejte, tam v té kameře jste vy a díváte se na mě. Takhle přesně mě vidíte, jak tam jsem. Ale někdo tam furt běhá, já nevím, jestli tohle zvládnu lidi, já to prostě pařím poprvé a jako jsem tady sám, nechápu, proč všichni zdechli, nechápu, proč mám takový štěstí. Takže já ani nevím, kdy ty zbylý baterky mám hledat, prostě já se v té mapě neorientuju ještě vůbec. Chtěl bych taky to, jak mi to zase poradí, kde to je. Kámo, let's go. Tady je zelená. Tady je zelená, zelená. Tak a teď potřebuji najít Fiat. Počkej, tady byla modrá šipka, bylo to dolů nebo nahoru? Ne, tady není šipka. Aha. This is where they... Co? Aha, tam nejdu. Bojím se, zvuky. Teď se dá zase nějak schovat. Kde je Fiatr? Kde je nějaká šipka? Jo, tady, nice. Pojď sem. Nejste tady nikdo, že? Nejste tady. Kámo, chápeš, že jsem to zvládl? Konečně. Tady nastartuju elektřinu, no, elektřina je drahá, kámo, takže já to tady rozjedu teďka. Děláš si srandu, kámo? To se jako rozbilo, to není konec? Teď říkal, že to je poslední noc? Next night. To si děláš srandu, ne? Vypadá to, že potřebuješ nahodit zpátky power. Super. Find the power and back up the generator. Kámo, já prostě budu sbírat zase něco, ne? Maybe I will even let you leave. Dobrý, jestli to najdu, tak mě prej nechá jako odejít. You will probably need this. Tohle budeme potřebovat, co to je? To je možná... To je baterka, kámo? Kde je? Kde je ten stůl? Počkej, tady, tady je baterka. Proč jsem v tom čupu? Kámo, tady je tma. Ha! Se lekl. Turn on fancy lightning. To jsem jako tak, no to asi kvůli videu, jako jo, díky. Necháme to takhle, máme baterku. Počkej, tady jako yes. To je to tak ptá. OK. Tady máme baterku. Takže já tady musím prostě pozbírat 9 baterek úplně, ale úplně sám. Počkej, ty mě vidíš nebo ne? Jde za mnou furt, jo, jde za mnou. Mhm, výborný, skvělý, fakt, úplně. Tady ještě dělá něco zvuky, něco jiného. Furt jde za mnou. Oranžovej, husina. Pičic! Dobrý, já tady mám dvě ty baterky, jo. Tak, tady mám 3, tady mám rovnou 4.
A ještě jich potřebuji pět, no tak to je výborný. Ale to jako vyšlo? Já myslel, že on běhá po tom oranžovým a že jsem v pohodě, on na mě vyběhl prostě. Tohle nedávám, tohle není hra pro mě, kámo. Kámo, mně přijde, že chodím dokola a tady už jsem reálně byl. Tady už jsem prostě baterky musel hledat, že jo? Neběžel jsem. Možná nad náma. OK, dobrý, dobrý, dobrý. Co ty tady? Oh! Ah! Co to bylo, kámo? Proč je to zabilo hlavně? Oh! Respawn 40 krystalů? No tak ty nemáme. Tak to je výborný, kámo. Já tady sám a sežere mě nějaká modrá ze šachty nebo co to je. Dámy a pánové, prostě sám to nezvládnu, ani nevím, kolik tam ještě těch nocí bude. Už mi to dvakrát říkalo, že už bude konec a teď tady hledám sám nějaký baterky a sežere mě něco, co mi ani neukázalo, že tam existuje, jenom jsem to furt slyšel běhat v těch šachtách. Dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, pleskněte tady like. Pokud byste chtěli další díl, tak mi to určitě napište do komentářů. A modrý tady zase chodí, koukejte se na něho, na Zmetka, furt tou slinou tam. No, zaklikněte si odběr, koukejte na ostatní videa, třeba na Pet z Robloxu, a nebo na Brawl Stars, nebo na další, a uvidíme se třeba u dalšího dílu Rainbow Friends a nebo z něčeho dalšího, co mi doporučíte v komentářích. Mějte se hezky a čau čau.